vám zahraje píseň, která říkáme Letecká. A vždycky věnujeme letecké společnosti, se kterou Andrejka přiletí. A dneska ji nevěnujeme. Dneska ji nevěnujeme Volotej, protože mi zrušili letenky na listopadovou šňůru. Z ničeho nic, jenom poslali zpátky peníze a neřekli ani slovo. Takže bude zahrávat Lufthansa, dnes budeme rád pro Lufthansa a pro vás. Je to písnička o tom, jak letíme na celým světem. Jak už jsme uvedli, texty písní Dua Tarafuki jsou z většiny pera Doroty Bárové, jsou většinou v polštině. V Kuřimí to však rozhodně nevadilo, neboť k Polákům je zde v Kuřimí mezi lidmi dobrý vztah. A navíc k Polákům mají Kuřimané dobrý vztah i díky místnímu faráři polské národnosti, který zde donedávna sloužil v kostele svaté Máři Magdalény panu Adamu Malčinskému. Ten je i spoluautorem družební myšlenky, dnes již živé a atraktivní spolupráce lidí s Kuřimi a polských Niepolomic. Takže pokud projevili trošku omluvu na konci koncertu, že většina písní byla v polštině, jejich obava byla v Kuřimi zbytečná. Jak Dorota Bárová, tak Andrea Konstankiewicz Nazir pocházejí ze severní Moravy. Na ostravské konzervatoři se však nesetkali, to si museli ještě počkat do roku 2000 při studiu hudební vědy na Filozofické fakultě v Brně. Duo své hudbě i textech se nechali inspirovat poetikou noci a snů, které chápou jako extrakt podvědomí. Říkají to, co každý z nás zná ze svého života, že to, co se v našich snech a v nás odehrává v noci, je úplně jiné a mnohdy i pravdivější než to, co vnímáme ve dne. A tato filozofie i poznamenává a prostupuje jejich originální hudebním projevem, který je na rozhraní vážné hudby, folku, jazzu, ale i jiných hudebních uměleckých stylů. Skočnou po našem, říkáme jí slunečko. To znamená slunce. A je to vložně taneční píseň. Takže máte místa dost. Můžeme si zatančit. Thank you.
Duo Tarafuki, jak už bylo řečeno, texty písní zpívají polsky, česky i francouzsky. Ale kdo zná jen česky, nemusí věšet hlavu, naopak obě umělkyně celkovým akustickým projevem na jevišti dávají možnost divákovi nejen pozorovat je a poslouchat je při jejich hudebním projevu, ale je možné dost často i zavřít oči a nechat se unášet jejich hudebními variacemi. K odnesení se z dnešního světa zhonu a spěchu jde o nejlepší variantu, kterak si lze jejich hudební produkci nechat prostoupit do celého těla a duše a odnes si z koncertu domů především uklidňující zážitek.